Máte malé děti? Projděte se s nimi v pohřebenech Krkonoš. Čeká vás nevšední zážitek. Kdy už to bude? Není lepší nápad, než vyrazit s malými dětmi na hřebeny Krkonoš. Máte malé děti? Projděte se s nimi po hřebenech Krkonoš. Čeká vás nevšední zážitek. Není lepší nápad, než vyrazit s malými dětmi na hřebeny Krkonoš. Mě bolej nožičky, já kde mám, už tam bude? Já mám žízeň. Já mám hlad. Ještě daleko, Tomáši. Má ISTR. H-A-N-Č. Mr. Hanč. Nebolej nožičky. Máte malé děti? Projděte se s nimi po hřebenech Krkonoš. Čeká vás nevšední zážitek. Já už chci tam být. Není lepší nápad, než vyrazit s malými dětmi na hřebeny Krkonoš. Máte malé děti? Projděte se s nimi po hřebenech Krkonoš. Čeká vás nevšední zážitek. Kde už tam budem? Není lepší nápad, než vyrazit s malými dětmi na hřebeny Krkonoš. Neutíkejte, nebo klopítnete přes kameny a letíme do nemocnice. A jak je ten pramínek velký?
Máte malé děti? Projděte se s nimi po hřebenech Krkonoš. Čeká vás nevšední zážitek. Není lepší nápad, než vyrazit s malými dětmi na hřebeny Krkonoš. Mami, na mě káplo. A já už nemůžu prostě. No, neužili byste si to taky? Kdy už tam bude? Nebolej nošičky. Nebolej nošičky. Já mám šízek. A není lepší se utopit?